Vastajové jsou z části lidé a z části zvířata. Z těch, co jsou v lolku, mezi ně patří všichni tito šampioni. A někteří další k nim mají hodně blízko, nebo jsou aspoň částečně vastajové. Jak ale vůbec vznikly? Před vastají tu totiž byl druh jménem Vastaj Shirei, což jsou nesmírně mocné zvířecí bytosti, které kdysi dávno vyhrály válku proti titánům. No, a tyto mocné zvířata se skřížily s lidmi. A vznikly vastajové. Jo, tak nějak to bylo. Víc asi není třeba říkat. Tento příběh je napsán z pohledu spisovatele a dobrodruha Eduarda Santangela, který se vydal do Ionie objevovat vastajské druhy. To, co ve videu uslyšíte, jsou zápisy z jeho deníku o vastajích. Tento piltoverský spisovatel někdy používá dost zvláštní slova, takže možná občas budete trochu zmatení. A dokonce se i jednoho kmene zeptá, jak se vlastně mohly zvířata skřížit s lidmi. Ponejprv jsem se s hybridními tvory, známými jako vastajové, setkal po přistání na úrodných březích Ionských. Měl jsem naději, že tam najdu lék na jedinečnou piltoverskou chorobu, známou jako sklíčenost. Mírnou nudu, pramenící z šedi každodenního života v neustále zářivém městě pokroku, kde se živím jako spisovatel, užívající si jistého věhlasu. Do hebké a magické náruče Ionie, do náruče, kterou zeměpisci, jež se nenarodili na jeho rozlehlých březích, prozkoumávají jen zřídka, jsem se vydal najít něco, co se jinak zcela vymykalo poli mé působnosti. Co si podivuhodného a magického, krásného i děsivého. Jakmile jsem objevil vastaje, věděl jsem, že jsem našel, co jsem hledal. Svého prvního vastajského tvora jsem potkal pod rouškou noci, která se přehraboval v mém tábořišti, hledaje cosi k snědku. Ač se téměř dal na vyplašený útěk, když jsem se probudil, hrstka sladkých koláčků a zvučný přednes uklidňující ukolébavky, již mě nenaučila matka, ho přesvědčili, aby v mém tábořišti chvíli prodlelo. Třeba že kráčel po dvou jako člověk, jeho rysy byly hybridní směskou několika dalších tvorů, které jsem viděl buď v knihách, či na svých nesčetných výpravách. Měl dlouhé fousy a špičatý nos jako kočka, hadí šupiny po celém těle a tělesnou sílu bilgewaterské solné šelmy. Čehož jsem byl svědkem záhy, když tvor dojedl koláčky, zvedl mne nad hlavu s takovou lehkostí, jako bych se já škrábal na nose, a držel mne ve vzduchu, dokud neseznal, že ve svém lůžku již žádné další laskominy neukrývám. Tvor krátce na to prchl do temnoty a já věděl, co musím udělat. Rozhodl jsem se, že o těchto vastajích, jak je nazývají místní, zjistím víc. Následují mé zápisky o rozmanitých vastajích, na které jsem narazil během svého putování po tomto záhadném světadílu. Pakliže bych se měl zamyslet nad původem těchto tvorů, a ježtož jsem učený ve vědách přírodních, považuji se k tomuto býti více než způsobilým. Domníval bych se, že vastajové nejsou samostatným druhem. Ano, brž se nacházejí na stejné úrovni uspořádání názvosloví jako vyšší řád neboli kmen. Řečeno krátce, třeba že jsou si mnozí vastajové navzájem podobní, jak jsem se znal, když jsem následoval toho opoha do kočkovitého chlapce zpět do jeho vesnice, načež jsem byl zahnán jeho rovněž hybridními bratry. Nejspíše si mne spletli s jakýmsi hanebrým špehem či hrozivým dravcem, což by vysvětlovalo, proč mne sledovali zpět do mého tábora a posléze mi ulehčili od veškerých zásob potravin. Jednotlivé kmeny a rodinná seskupení často vypadají a jednají značně nepodobným způsobem. Několik dnů po svém střetu s vastaji jsem šel po proudu šeptající řeky, jak jsem ji pojmenoval já sám, jelikož byla až k nesnesení hlasitá a já jako mnozí vzdělanci mám slabost pro ironii. Došel jsem k nedaleké výšce předpokládaje, že ostatní se budou jistě stahovat ke zdroji vody. Tam jsem objevil kmen zcela odlišný. Tito vastajové měli svraštěné a srstí porostlé tváře vydří, kdežto spodní polovinu tulení. Poté, co jsem se neúspěšně pokusil dát jim své brýle jako dar na usmířenou, předvedl jsem nepřipravený taneček, jakoby říkající, přicházím v míru,
a nehodlám vám ničit žádného příkoří. Taneček mé společníky přiměl se mne ujmout a nakrmit mne teplou večeří, kterou mohu popsat jen jako mírně syrovou věc povahy rybovité. Mnozí tvorové měli měšce plné tretek a lesklých kamínků a drobností, snad to byla obchodnická společnost. Třeba že během mého obřadního kroužení nepronesli slova, později vyjevili, když nepožádali, abych jim podal šálek nažloutlého prášku, páchnoucího po soli a ohni, že mým jazykem hovoří zcela plyně. Jejich různá nářečí a hovorové výrazy mi nebyly povědomé, ale bez větší námahy jsem dokázal rozumět tomu, co přesně říkají. Tolik prahnu po znalostech jako předtím. Po jídle jsem se je chvatně vyptal na dějiny jejich druhu. Dozvěděl jsem se, že původ Vastajů lze vystopovat do časů arci dávno minulých. Do skrytého koutu Ionie, kam se skupinka lidí uchýlila na útěk před nesčetnými hrůzami velké války s prázdnotou. Na kteréžto téma jsem sepsal krdel svazků, jež jsou všechny k dostání u lepších biltoverských knihkupců, za více než rozumnou cenu. Tito uprchlíci se potkali s kmenem inteligentních tvorů, kteří dokázali měnit podobu a kteří byli úžasně naladěni na magické vlnění Ionie. Ze soužití těchto dvou skupin vzešli tvorové, kterým jsem se nakonec naučil říkat Vastajové. Postupně se potomci těchto svazků počali usazovat v různých oblastech a tudíž nabrali různých podob. Od okřídlených, lidem podobných tvorů z Ionie, přes zřídkavě údovité pískovrty šurimské, po freliorské šupinaté kapustňáky, jimž se na tváři zračí výraz neustálé nepohody. Chtěl jsem u tohoto vydřího lidu pobít déle a vyptat se navíc. Ale jeden můj dotaz, zdá se, vyvolal velkou nevoli a já byl jedním šmahem zcela neobřadně vyhoštěn, jak z vesnice, tak z přízně o něch tvorů. Má otázka, pro ty, již by se chtěli vystříhat stejného omylu, se týkala toho, jestli spojení těchto dvou druhů bylo ryze magické, či spíše, řekněme, tělesnější povahy. Další poznatky o Vastajích, z nichž některé mohou střízlivější čtenáře pohoršit. Byv zbaven svých zásob i klidu, leč nikol ve své žízně povědění, opět jsem se vydal jiným směrem, vybaven ničím víc, než svým důvtipem a vícejazyčným slovníkem. Celé měsíce jsem žil z hojností ionského ovoce a zeleniny, které jsem sbíral ze země a ze stromků tak snadno, jako by si je jeden mohl zakoupit ze stánku na pomezním tržišti. Čas jsem měřil toliko dle východu a západu slunce a šťastně jsem zapomněl na všechny ty těžkopádné obyčeje piltoveřanů, jimž jsem přivykl. Pravda, po mnoha dnech strávených potulkou napříč Ionii se mé tělo jalo vydávat jakýsi odér. Zastavil jsem se, vysvlékl, po běžném ujištění, že jsem sám, gentleman svou nahotu nikdy nevnucuje ostatním. A vkročil jsem do nedalekého jezírka, jež vonělo bobulemi a trávou. Právě tam jsem spatřil tu nejpodivuhodnější věc, kterou jsem kdy za celý svůj život potkal. A i kdybych se dožil 1000 let, nic takového už bych znovu neviděl. Tento tvor, mnohem lidštější než lecjaký Vastaja, kterého jsem dosud viděl, se koupal na protějším břehu. Měl uši a ohony jako liška, byl zcela jistě ženského pohlaví a bez šatů. Zde svůj popis záměrně nechám mlhavým, abych nepohoršil své mladší či citlivější čtenáře. A v ostatních ohledech se velmi podobal lidské ženě. Velmi. Zahlédl jsem jen koutkem oka, když jsem se máčel v rybníce. Ústa jsem měl do kořán a po mé vychrtlé postavě stékaly potůčky vody, zatímco jsem se snažil přijít na ten nejlepší vhodný pozdrav. Snad bych se jí mohl představit jako spisovatel, do jisté míry věhlasný a odcitovat i něco ze svých uznávanějších děl. Či bych ji mohl uchvátit zpěvem jedné z romantičtějších balad, jež jsem složil a naučil se právě pro tyto příležitosti. Posléze mě však vylekal šustění v křovisku za mnou. Zcela pudově jsem se otočil k onomu šelestu, ale když se žádná hrozba neodvážila ukázat, obrátil jsem se a seznal, že ona nádherná liščí dáma zmizela a já tam zůstal zcela sám se svými otázkami. Přičemž v hlavě se mi ozývalo prvních pár veršů z písně Ach má lásko, ty můj sne, má nadějná noc ležnice. A na tváři se mi zračil nepopiratelně trapný výraz. Z onoho šustitele,
kterého jsem byl odhodlán zbít do krvavého bezvědomí za to, že vyplašil lásku mého života, se vyklubal lidský kupec ze vzdálené vesnice. Jehož oborem byl prodej zázvorníků. Toť dle všeho lahůdka, kterou jsem se rozhodl neochutnat. Neboť jsem si nebyl jistý, že odolám pokušení mu jeden kus nevrazit do jeho usměvového obličeje. Šaj, nebo tak se jmenoval, mi vyčinil za to, že jsem se v rybníku smočil, neboť to, stejně jako ona liští žena, jež se zde prý občas koupe, by mne mohlo ohrozit na zdraví. Upozornil jsem ho, že krást se za zády nahého a zamilovaného muže by mohlo na zdraví mnohem více ohrozit jeho, ale on se jen smál. Když jsem se oblékl, kupec souhlasil s tím, že mne zavede zpět mezi lidi a zodpoví mi pár dotazů výměnou za mou hůčku. Obeznámil mne s tím, že jeho rodina onu podivnou ženu zná už celá pokolení, neboť stejně jako ostatní Vastajové žije mnohem déle než my, lidé. O některých se proslýchá, že žijí tisíce let, zatímco ostatní, jak praví zvěsti a zkazky, mohou být i nesmrtelní. Byl to právě Šaj, kdo mne seznámil s ajonským názvem pro tyto tvory. Až do této chvíle jsem jim říkal zjevení, dokud onen kupec mým názvoslovím s úšklepkem nepohrdl. Zpětně jsem všechny zmínky o zjeveních přepsal na Vastaje, hnán ryze kulturním soucitem, neboť mému slovníku se vyrovná pouze má pokora. Cestovali jsme spolu několik dní. On se občas zastavil a zavětřil jako nějaký vyhladovělý chrt. Když jsem ho požádal, aby své chování vysvětlil, pouze se usmál a pravil, že hledá poklad. Třeba, že jsem jeho neurčité jednání pokládal za velmi zvláštním způsobem otravné, jeho psí čenichání mě přivedlo na myšlenku, o kterou jsem se s ním neprodleně podělil. Pakliže jsou Vastajové splynutím lidí a prastarých předků se schopností měnit podobu, co by se pak stalo, kdyby se tato krev nesmírně zředila prostřednictvím silně uzavřené rozmnožovací skupiny? Co kdyby měl, řekněme, jeden zástupce vastajskou krev, ale ne natolik, aby sám nabral hybridní zvířecí podobu? Co by se stalo pak? V tomto okamžiku přestal věřit a oči se mu rozšířily. Podíval se na mne, usmál se a pronesl. Inu, pak by byl schopen měnit tvar, no ne? Načež se ten mizera proměnil ve vepře a vyryl hedvábného laníže. Byl jsem v naprostém úžasu z toho, že jsem se potkal s měňavcem. Ba co víc, potkat 3 různé druhy Vastajů jen během několika málo měsíců je nesmírné štěstí. A to i pro zasloužilého učence, jako jsem já. Nemohl jsem si pomoct a seznal jsem, že onen proměnlivý vepří muž vypadá o poznání hůře, než ona vnadná liští žena. S takovou je pravděpodobné, že příští vastajský tvor, na kterého narazím, bude vypadat jako chodící šváb. Závěr, ve kterém si nechávám prostor pro další díly své kroniky, po nichž v řadách obecenstva jistě vzroste poptávka. Posledních několik měsíců jsem strávil průzkumem Ajonie, kde jsem hledal jakékoliv poznatky o různých vastajských druzích, ve snaze vytvořit všeobjímající názvoslovnou příručku k Runeterře a její zvířeně. Ačkoliv se mi o Vastajích povedlo nashromáždit nesmírné množství údajů, zbývá toho k objevení ještě hodně. Mám podezření, že když jsem svůj výzkum omezil na Ajonii, odhalil jsem pouhý zlomek celkové rozmanitosti, kterou lze v rámci tohoto zařazení objevit. Přesto je nyní čas se přesunout dál. Co se týče tématu Vastajů, otevřel jsem toliko dveře a bude úkolem jiného badatele, aby jimi prošel. Dnes svou pozornost obracím k dalším tvorům Runeterry, jejichž příběh ještě nikdo nevyprávěl. K děsivým myslícím zbraním, známým jako Darkinové, ke zhoubným tvorům z prázdnoty, k přeludným pohádkovým bytostem z pověstí Jordům. Tyto příběhy nesmí zůstat opomenuty a přísahám, že já budu o ním průzkumníkem, kdo je odhalí. Je vpravdě možné, že já jsem ten jediný, kdo jest 100. Pouhé 2 týdny po odevzdání tohoto rukopisu se pan Sant'Angelo vydal na neúřední návrat do Ajonie, aby se tam dle svých slov poptal více na onu liští ženu. Čistě pro účely druhého vydání.
Pár týdnů na to jsme od pana Santangela obdrželi dopis ve znění. Přihodila se mi tuze strašná nehoda, spočívající v mém unesení. Mí věznitelé, nevrlá cházka, jež si říká bratrstvo na vory, mají podezření, že jsem piltoverský špech. Jakožto muže světa znalého, s rozličnými intelektuálními, atletickými a romantickými schopnostmi, mne toto obvinění urazilo na cti. Přesto se mi podařilo je přemluvit, aby mne na místo okamžité popravy věznili kvůli výkupnému. Pokud byste tudíž mohli poslat něco vzácných nerostů či jídla nebo zbraní v množství příhodném mé nedozírné hodnotě, kterou pro vás jakožto spisovatel mám, byl bych vám velmi zavázán. Je samozřejmě čistě na vašem uvážení, kolik se rozhodnete utratit za můj návrat, ale předpokládám, že budete přinejmenším muset nechat zkrachovat svůj vydavatelský dům i všechny jeho věřitele. Tato cena za to bude samo sebou stát. Po obdržení této žádosti o výkupné jsme panu Santangelovi obratem zaslali předpokládaný zisk z jeho nové knihy. Pár drobných a jeden zkažený koláček. Od té doby jsme o něm již neslyšeli.